co vás napadne, když se řekne ekoškola? Odpovědnost. Zábava. Zelená barva. Plývání dlaní. Velká předkolou. Jak dlouho jste v programu ekoškola? Dlouhých 14 let. Co nejvtipnější vzpomínka na ekoškolu? Když se náš Ondra převlékl jako rajče a druhý Ondra jako banán. Když se Zuza převlékla do kostýmu Willy a říkala, že v tom vypadá jako pytel. A nebo když jsme jeli do Prahy a naše paní učitelka se polila kávou. Na co jste nejvíc pyšní? Byli jsme úspěšní v akci Otoč knihu. Daří se nám zařazovat témata ekoškoly do výuky. A například na vánočním jarmarku máme stanoviště s ekoškolí tematikou a malou dílničku. Co přijete k ekoškole k výročí? Aby se o ní hodně vědělo.